vyfajčená huba. Počkajte, idem si pre gumičku. Bože, gumičku, prečo mi to pripomenulo Jimmy? Gumičku. Idem si pre gumičku. Mi to tak daje, neviem, gumičku. A bolo to, že Jimmy. Zlato, nedošli mi stravenky, som chudobná. Ja som taký, ty vole. Musím ísť asi za Bebe a poprosiť ju, nech mi pošle TikTok Universe. Joj, ona si to dokáže dobiť za 2 sekundy. Dávajte pozor, hej? Takže... Tak, poďme dať duel, poďme si zarobiť. No ja ju jebem. Ahoj, Lety. Ja tam asi taky zajdu. No však chod sa pokúkať. Kto je Bebe? Tá taká jedna krasavica na Dunaji, čo tu bola. Aj taká bratislavská peroxidová čuza. Čo si myslíš, že zhoutla celý svet, ale zhoutla iba všetky kokoty sveta. Lety, ahoj. Ahoj, Lety. Ježiši Kristi, ja sa naťahujem s 24-ročnou čuzou. Presne, to je môj sen. Dick vlasy. Ježiš, ešte raz. Dick chlupy. Dick hlava. Dám hlava. More. Dick vepcová hlava. No, teraz som bola jak bravca. Uši jak má koň. Uši jak má koň. A také oči mal a povedal mi, it's head. A tak ešte potom zaskakal a odletel. A koniec už bol. Čo nevieš, ak mi padne po chátku, ty kráva. Zase tá Bebe není taká krásavica. Povedz to jej. Ona si myslí opak. Ako ja strašne nerada posudzujem ženskú krásu, aj keď áno, viem oceniť peknú ženu, viem, ale nerada proste hovorím, že žena je nejak škaredá. Ja radšej poviem nesympatická a ona je strašne nesympatická. Ja hovorím tak, ako to je, pretože darmo môžeš mať tvar aniela, keď máš charakter skazený. Ale ona nemá ani tú tvár aniela, podľa mňa. Neviem, ako mne, ako žena, ja fakt viem oceniť krásu ženy, ale ona nie je pekná žena. Ticho. No. Ty vole! Počúvajte, babi, vy kedy chcete ísť spať? Joj, čo ti tyga? Je aspoň tá Bebe tupá, že by mi došla pomasírovať chrbát alebo niečo také? No, a ty si odkiaľ? Si z Bratislavy? Počkaj. Ty buď ticho, Simona, to je moje. Ty tam šikmo odo mňa. Ty si pri nás. Nemôžeš chcieť Bebu. Je tak, no. Ja som na chvíľku zaspal a potom som počul, že Bebe. Ja ti dám Bebe. Sa z toho posereš, počkaj. Žiadna Bebe. Dobre? Budem počúvať iba. Že vizuálne neprispôsobíva, to Doma je krásne. Radšej iba počúvaj a nič nechci. Milé dámy, ja vám teraz niečo poviem. Tu máte príklad toho, ako sú šediny na chlapovi sexy. Si boha, hej, že ne? Ešte, že ja som zadaná. Ešte dobre, že nemám zapnutú kameru, lebo ja vyzerám ešte horšie, jak Adri, jak Čumimor. Viete, tiebe ma odjebalo. Ty ešte okuliare nahoď, no nie. Tak čo si ty? Choď preč, stať. Ja chod dole, prosím ťa, hej. Ja som zadaná, nekaz ma. Simona, odjebalo mi dekel teraz. Mne odjebalo iné veci. Ja myslím pičku. Čo mi toto sa dusí teraz? Veru, volaj Teru, že tu máme objekt. Rýchlo, kým je tu? Veru,
Áno, je to nové. Toto tu, šikmo odo mňa. Ty si boha, vieš, čo to je? Čo ti jebe? Ja vám tam môjho macka dám. Nie, To mi doniesli moje baby. Keď to naposledy u mňa spali. Mám tu macku. Však dobre, ty Matko. Hej. Hej, dobre, to už sme videli na tvojom streame 2. Joj. 2? Nemôžeš ukázať tvojho matka. Vy nevstávate? No ty pičo, veruje tu. A ty nevstávaš? Ticho, veruje tu, ticho. Spravajte sa slušne. Dobrý večer. Ahoj, Veru. Dobrý večer. Ahoj. To mluvíš? Že nezozdieľaš do teru? Prosím tě, to mluvíme tady o tom pánovi na okně? No. Prosím tě, nemohl by si přijít zítra po 5. Ona teru má do 5, ona je středa, ona má úředák a ona teďka už spí. Tak aby tě viděla, může zítra přijít po 5. hodině? Na môj stream napríklad, ja to pustím. Ja som to nejak nepochopil. To akože vlastne to si ty, že? Aha. My tě potřebujeme vystavovat. Aha. Hej. Jako ale zadarmo, prosím tě, my nemáme peníze. Ja ju milujem, čo si jebe. Víš, my prostě nemáme, my jsme tady dlouho, teda oni ne, tady ty 3, ale my jsme tady dlouho a my prostě nemáme peníze. Čau, Satanko. Jo, a tak kdyby si mohl jakoby dělat dobrý skutek. Já vím, že je po zásluze potrestán, jako jo, to jako o tom žádná. Ale kdyby si jako mohl zítra přijít po 5. hodině teda. A já ti teda nedám follow, oni ti dají follow, oni ti to zazdílejí. Já jsem svině, já nedávám follow. Ja sa bojím, že o 5. budeme ešte sedieť v office. Ježiš, ještě si neřek, že bude sedět někde jinde, jako. Boj se lekla, jako. Ste kozy. A ty děláš v úřadě, no tak to je jako Teruna. Teruna je taky do 5 v úřadě. Ja tak väčšinou do 19. alebo do 20. ako kedy. Ježiš, ale to nemůžeš přijít zase v 5:30 ráno, to ona nemůže, ona spí, ona je unavená z práce, děbetů tam. Ona jim rozdává stravenky, aby měli na kojny. No, Honzo, čemu se směješ? Můžete se tady někdo sáhnout na dno, je vás tady 52, poslat mi nějaký kojny a potřebuji ráno na rohliky. Haló? No, prosím. No, pome. No, to Raz, dva na rohlíky. Jedem. Posíláme. Ty jsi tady vlastně taky. Je vás tu 50, tak kurva, podporíme Veru a jej rohlíky. Josefe, čemu ty se směješ? Můžeš si sáhnout na dno, máš teprve level 11. Tady se to jede podle levelu. Haló? Jožko, nechceš si urobiť na Veru Jantar 12? Adélo, já už jdu. Prostě Adélo, máš nějaký kojny, můžeš mi říct, proč nespíš ve 3 na jednu, Adélo? Adélo, prosím tě, Adélo, mohla by si, mám 3. účest, to jsem už skončil. Ježiš, prosím tě, tady každý si robí účty jiný, ježiš, už mluvím slovensky tady z těch 3. Prostě, tady si každý honí ego a mění si ty levely, aby nebylo, teda mění si profily, aby nebylo vidět, ona mě posílá už do prdele, aby nebylo vidět, kolik utratili tady. Kubik, prosím, nepodporíš Veru, ona potrebuje ráno na rožky. Hele, tak prosím, všetci, čo ste prišli, podporte Veru, ona potrebuje ráno na rožky. Adélo, nemůžeš mi ty rohlíky teda přivízt, když mi nepřispěš na rohlíky? Adélo. Haló. Haló, můžete mi říct, proč tohle mít v tom chatu? Ježiš, Daniel, ten je hladovej, s tím se nebavte, odeberte mu follow, jo? Ten je strašně lakomej, ten nás nechtěl. Hrával zprávě, jak kdyby byl se mnou kámoš a chodil se mnou do školky. A děkujeme, I love you, děkujeme. A Lucinko, ty byste se taky mohla zvýšit level, ale
Ty máš jenom 15. A hlavně mi nepiš, že máš třetí nějaký profil, prosím tě. Já ti tam pošlu pana L, kolik jich chceš, Veru. Jo, ty mi pošleš tady toho. Jo, tak to je dobrý. Ale však niekto nahrávajú, však tu sa žobrel kojný a hádka. No, tak to jsem ráda, no, že budu někde vystavená. To Ježišky, úplně ráda tě vidím, no tak to asi budu. Dobrý večer. Nazdar. Ahoj. Já si jdu taky pro podporu. No to nejdeš, jako já jsem tady byla první, takže ty odcházíš, jako. Tady nebudeš prostě, jako ty počkáš, až odejdu já, potom přijdeš. Tak, tady máš. Čo tebe, jako co dělá dole? Nezajímá mě to. Já jsem tady byla dřív. Vůbec, to neskoušej vůbec. Ja sa pojmem. A dá sa ju nemilovať, mi povedzte, no to je piči toto. Zapomeň na rohlíky, halo. Halo, prosím vás, 62 lidí už je, 66, no prosím, halo, přišli jste, máte coiny? Tu podporíme Veru a jej rohlíky na ráno. Hele, oni mi ty rohlíky přivezou, tak mě zbyde, na co mi zbyde? Jo, potřebuji ještě protlak, budu dělat rajskou. Ty ona, chápeš, ona rajskou, potom si zrobí sviečkovú a keď prídem, tak nemá sviečkovú. Honziku, my jsme přátelé. Víš, Honziku, to seš ty, proč máš zase změnění jméno? Můžeš mi to říct, proč máš, Honziku, zase jiný tam, jako ty písmena? Já jsem tě nepoznala, Honziku. No. Jaký Honzik? Kde? Tady, Honza, v chatu, Honzik, to je hodnej kluk. Ježíšku, vůbec, co tady zase děláš? Mně stačí jenom follow, já nepotřebuju koníky. Ne, ty přijdeš prostě, až já tady nebudu, ti říkám, tady nebudeš se mnou na tom okně. Majčíto, mohl bys si sáhnout na dno a poslat aspoň ohňostroj? Juj. Majčíto, no hamba ti, že nepošleš Veru ohňostroj na rožky. On mě zná, on přijede, já ho zase zbiju. No Honziku, promiň, protože ty si furt převlíkáš ty jména, každý si převlíká ty jména a já pak mám prostě ve vás bordel. Dobre, ja prvýkrát. No, ale dobre, to Ježiš, já nemůžu Daniela stlumit, on je moderátor, nemůžeš mu na chvíli vzít moderátora? A čo chcete zrobiť s Danielom? Já jsem ho chtěla stlumit. Jaj, Daniel! Máš. Kdy chcípák, už mi vypíná mikrofon. Je Majčito. A Jirko, já už odcházím. Ježiš, tady chodí všichni teďka. Počkej, Majčito, já tě musím slumit. Kolik ti dám? 30 sekund ti dám. Tak. Danieli, seš falešnej. Ježiš, Cecek přišel, no tak to už je úplně v prdeli. Ježino, ty jsi taky falešnej. Ty mě už ani nezdravíš, ty si totiž, když jsi u legendy v chatu, tak prostě... Ďakujem krásně. Ahoj, Cecku. Ďakujem. Já vás tady vyhlásím. Ty jsi falešnej, Jiřino, jsi falešnej. Už ani nenapíšeš a nezavoláš. Děkuju, Ceciku. David, nedávaj také otázky, prosím. Veru, a ty co, s Jimem se už nekámošíš? Ne, já jsem tam moderátor, já čekám, až mi to semele. No prosím, odjebte ma hneď. To neznamená, že když jsem v chatu, že mám telefon v ruce, většinou to mám v rádiu a řídím, no prosím. Jo, myslíš toto tu, také kikiriky s tými pavukami? Prosím, je Honzik? No je Nikol. Přišla Nikol, ticho. A cože přišla Nikol? Ahoj Nikolko. Ahoj Nikol. Čekala je jaká jeba. Veru, už si skončila, či čekám na další narážky. Já musím si to promyslet na delegaci. Já musím udělat nějaký stavební plán. Nikol sdělala live. A cože přišla dikce? Já to vůbec asi nerozumím, jako...
To neviem, to až ja Nikol sledujem, takže vieš, že to je celebritka pre mňa na TikToku. Ale Nikol, jako já jako nemám vůči nic, jako Nikol. Však ja voči nej nič nemám, ja práve, že ju sledujem jak celebritku, vieš, ona je taká pekná, taká uhladená stále, taká Ja děkuju. proste, ona je strašne krásna žena. Keby aj ja tak vyzerám do kamere. Nemám motor, já tady viděla ho zatím na rohlíky. Diktáto pre Boha. Simča, preber sa, si tu. Ja som furt tu. Diktu. Bebe, že ťa to ešte baví chodiť provokovať. Dobrú, Prečo si nedáš Fox. pokoj? Strašné. Počkaj, kto to ide? Katole. Já bych asi nikdy do Nikol jako neutočila, já nevím, Nikol, já si myslím, že A tady však nikto do nej... Do Nikol nikto neutočí. Já si jako Miláčikovia, nevím, jestli je tohle dobrý jako směřovat. Donášači išli odtiaľto k Nikol a tam Nikol písali, že vraj ste pičovali na Nikol. No to že určite. Bebe je sveta, že ty si hovorila, že fajči Bebe je fotra za kojny a takéto kokotiny. Takže Bebe to celé prekrútila proti tebe. No, Bebe, ty akože Ježiš, fakt sa Bebe, uvezol. Ty si A tak... preto došla aj Nikol. Nikto nič No, im dobre, nepovedal. počkaj, ticho. Za prvé, išlo tu o to, že Bebe začala riešiť mňa ešte pred pár dňami. Ja som sa vyjadrila, že tá... Proč to vysvětluješ, proč nevemeš Nikču na okno? Nikča... A je tu? Nie, Bebu neberem to tú uštekanú piču. Proč nevemeš Nikču na okno? Dobre, no však lebo Nikča si nedala žiadosť. Je, Bebe, nenadávej, ale jako já prostě... Já už jsem se sem dostal konečně. Je, už je zase tady ten klub. Že čo, Veru? Ďakujem. Delej, no rozkac. Ne, Čo to, že ty vole, Však buďte jediné, ticho, kdo Boha. si sere do papule si Halo. ty. Halo, přestaň tady nadávat, jako nevím, jako jestli tohle, jako myslím si, že jste si to tady vyříkali, že jste to tady vyhnali do extrému, ale přestaň jako tady takhle vypisovat, prostě, já nevím, tak prostě si napište, ale neřešte to na streamu, nebo jako já nevím, mně to přijde úplně zbytečný, tohleto, nějaký tepání, já si myslím, že je zlá závistě je tady dost a není potřeba tady prostě vířit vodu, jako... Nikče tady nikdo nic neříkal, já jsem tady byla, Adelka tady byla taky, já nevím, prostě, já tomuhle prostě nerozumím asi. Máš pravdu, Veru. No... Já nevím, furt se k tomu vracet, jako bla, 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 bla. Já nechci nic vidět, Bebe, já tě nesleduju, já jsem tě nikdy nesledovala, já jsem občas, jsem tě viděla ve fóru, k Nikče chodím, Nikče je normální, ale tohle mi přijde prostě úplně zbytečný, tady něco úplně jako... Já nevím, já bych to prostě nereagovala. Upřímně, já bych tě, Bebe, já ti řeknu na rovinu, abych tě přehlížela, jako. Já tě neznám, jako. A teď Co ty sa vyhrážaš? ale teď bere Michaela do Kataláhy první. Je, to jdeme na včera, nebo kdy to bylo? Začala jí nadávat, že je to kurva, že je to štětka, takovýhle ty vole. No. Bebe, že sa A Nikole klame, pretože ja som o Nikole nikdy v živote nič zle nepovedala, pretože ja Nikolu obdivujem za to, jak vyzerá, jak pôsobí, jak všetko, jak má streamy, ja chodím na jej streamy. Takže Bebe, Mojko, toto si prestrelila a to, že ja poviem, že ty máš kojiny z toho, že vyfajčíš kokot alebo si vyžobreš od tatka, to je rozdiel. Ja som nepovedala, že fajčíš tatka. Takže Mojko, buď taká laskavá a aspoň sa vyjadruj tak, jak je to povedané, lebo klamstvom nikde nezajdeš. Nikde. To si úplne si to prekrutila, absolútne nič. Tým sa takhle bavíš. No s tebou sa bavím takto. Je, prostě tě, Bebe, já tady vydělávám na rohlíky, já teďka nemám prostě čas tady řešit prostě nějaký hádky. Jo, Kljube, můžeš mi říct, co tady děláš na tom okně? Halo, Kljube. Ja zapájam k tebe. Jak hezký. Krásníka. Nejkrásnější. Chtěl jsem si udělat čísla, ale asi hovno tady. Neuděláš. Tady jsou jenom... Tak, tady máš. Už jsi měl prostor do... Přestaň mě furt mutit, jo. Budu. Jirko, půjdeš taky na okno, pojď, budeme se hádat. Ja proste... Mariano, ešte byť u toho, jak ty niekoho fajčíš. Keď povedala, že sa... Přestaň mě urážet, jo. Já jsem ti nic neudělal. Jiřino, halo, Jirko. Bebe, ale ty na čo tu chodíš? Ja nerozumiem, na čo tu chodíš a Bebe, nechápem, na čo vôbec rýpeš.
Ano, ty si Niky. o to koleduješ. Ano, Lens, prosím tě, měsíc ještě neuběhl, já bych ti psala. A teraz si tu pozvala Ale aj vy Len. píšete Nikča nahoru, ale Nikča sa nepýta nahoru. Hej. Ale na čo má ísť nahoru? Že ona dostala takú informáciu od tej peroxidovej blondiny a pritom to nie je pravda. Ako keď si požiada žiadanku nahoru, ja ju dám hore s veľkou radosťou a mi bude ďalšia tam vyhrážka. Dobre, ďalší screenshot, ďalšie si píšem. Len ďalej, len tak ďalej, moja. Čo? Ahoj, Flodo, prosím tě, nemáš nějaký coiny? A čo napísala? Neměl bys tam pro mě lvíčka. Že ti urve hlavu. No, prosím. Joj, ty mne neznáš. Jojo. Ježišmaria, na písmenka je každý hustý Já bebe, jsem tě ale fakt viděla, už ako Bohvina, mohla by si aspoň oni si jedou tú štipku svoje, já si taky tady jedu súdnosti svoje. Je to úplně zobrať. jedno, že oni mluví, jako, je to úplně jedno. Já si tady prostě jedu Bebe. svoje. Jo. Bebe, zober tú štipočku súdnosti, keď nejakú v sebe nájdeš a choď Tady odtiaľto mám preč. někdo Pekne ťa velké prosím, ramena. za Já mám taky všetkých. velké ramena, protože já jsem preč. jinak prostorově řešená jezdno. Bože, Veronika ma tiež nepustí k slovu. Počkajte, halo, ticho. Len dávam ti moderátora a prosím, keď vieš, čo máš čistiť, tak čistí, lebo ty máš taký tiež prehľad. Zuzana, já už jdu. Ježišmarja, Tak to tady nebudeš nikoho mít, tu tady zůstaneš sama na tom streamu. To je dobré. mě posíláš někam, jo. No tak já tě taky pošlu. tak to rozmysli za těch 5 sekund, jako, protože já jsem se tady s tebou nehádala. Len máš moda, tak keby vieš čo, tak Niky, já se nechci hádat. Dej nahoru. ak sa to vyřeší. Nikol, a čo mám riešiť pre Boha? Že Tak takto... Nikču nahoru, jako Nikču, jo, jako, ale zase, a neřvete tady, ty vole. Niky, Ale Bebe však ide ja do nej nemám druhý deň. čo- Áno, Dobre. druhý deň. Ja to urobím Druhý tak. deň do nej. Bych tě vyhodila všechny. No, děkuju, Len, jsi strašně hodná, no. A já nevím, Zuzu, co je tady, já tady žebrám na rohlíky a oni tady se baví s nějakou Bebe, já nevím, já ji neznám. Oj. Já nevím. Bebe, ty najprv povedz, čo je už 2 dní medzi nami a nie čo je teraz. Lebo ma vyjebáva, normálně ma vyjebáva do extrému tá. Joj, lásko. Ne, tady, že máme jít do kundy všechny, tak asi i já nevím, Zuzu, já tomu nerozumím. Já tu slečnu nebo paní neznám, já ji nesleduju. Já jsem tady bránila jenom tady Nikču s raketama a dobrý den, pane Legenda. Legenda, poď si obraniť Bebe. Poď si obraniť Bebe, lebo ona do 2 sekúnd si dokáže dobiť na univerz. Poď rýchlo obraniť ju. Zuzu, prosím tě, nemáš nějaký coiny? Ahoj, Michálku. Miško, prosím, obraň ju, že je úžasná na svete a ona si dokáže dobiť. A je super a neviem čo. Ty moje žužu. Nevládem riešiť také kokotiny, fakt. Ty si to Je, podľa kultúrne a pak No a teď nám odešel Ešte raz, do piče, ešte raz spomeň tie exekúcie a prisám Bohu, nahraj si to, ja ti prídem urvať hlavu, lebo už ma jebeš. Jebeš ma. Nebudeš na nikoho ty nadávať. A exekúcie to niekoho riešiť. Počkaj, to, že ja mám Řeší ten duel. To, že ja mám exekúcie, teba je piča do toho, počúvaj. A že Víš, co tam mluví? No, hej. Když si vymyslíte si, že nám odešel ten pán, jako který tady byl? Už dávno. No, tady. No, Adriánka Nikol chce ísť hore. Dobre, však ju potvrďte. No, tak jako já nevím. Hele, může se to, co se tady řeší jako takhle, to se řeší jeden duel nějaký tady od té doby, co jako někdo nestihl dobít, nebo to se tady řeší jako furt nějaký jeden duel? To se tady hroty kvůli nějakému duelu? Já jsem chtěla říct, Nikolka, máš ozvenu. Tak vole, počkat. No prosím, 103 lidí, prosím vás, nemáte nějaký coiny? Halo. Ticho, ja už sa ani nevyjadrujem. Nech to vyjadria. Vy jste mi tady vzali večerní content. Honzičku, děkuju. I love you, baby.
pozor, Daniel si sáh na dno, já si musím dělat screenshot. A děkujeme. Děkuji. Na rožky, sbíráme na rožky. No ty vole. A další screenshot. To bude aj na paštiku. A Bude na paštiku. screenshotuje. Hinta zase žebrá. Jo, já žebrám, mě to učila Zuzu. No. Jo, to bude všude, že jedna se neumí vyjádřit a bude to furt dokola. Ale já vůbec nevím, o co jde tady, je mě to úplně jedno. Já tady potřebuji na rohlíky. Mně je to úplně jedno, co se vodnice tady řeší. Už máš dost, tak... Držíte mi ružičky. A já chcem ružičky. Počkej. Ty nic nepíš, nebo dám tvoje fotky ven, mrtko. Jaj! Vole, Bebe, nejeď mi do Lens, jako to jsem jako háklivá na to. Počúvaj, Lens, vůbec ani sa do něj neobúvaj, lebo ti takú... Očividně si překonala mistra. Jakýho mistra? Satane. To, čo bolo. Hele, Katalájo, ty si mi sebrala follow, protože my jsme se sledovali a teď mám také sledovat. Hele, já se jenom chci zeptat, jo, na jednu věc, o co tady teda jde, jako úplně, já jsem si zapla stream, Bebe mi přišla říct, že jste jí tady nadávali, že ty jsi měla nadávat, já tě ani neznám teda upřímně, jako jo, tebe nalevo nahoře. A že si měla nadávat do táty, že má vyhlulit svýho tátu a že je kurva... Počúvaj, Nikol, budem sa vyjadrovať len tak, jak som to povedala a všetci sú tu na okne, mám aj záznam zo streamu. 2 dní do mňa to dievča ide. Let Crew mal stream alebo duel s Danielom. No. Ona začala riešiť po dueli, lebo Daniel sa vyjadril, lebo mne sa nezapočítal univerz jakoby Danielovi. A len Daniel povedal, že ho to mrzí, že sa nezapočítal ten univerz a tak a Bebe proste to tam prišla hrotiť a proste začala tam štekať na streame, že proste ona si za 2 sekundy dokáže dobiť, že my by sme aj tak prehrali a tak a začala mi nadávať bez toho, aby ja som jej nadávala. Začala mi nadávať do debiliek, do mrdiek, do neviem jakých kuriev a neviem tak. Čoho. Mi začala sama od seba nadávať, neviem prečo, pritom som bola iba v komentári a potom som vyšla na okno a som povedala, mne je jedno, že čo kto, ale na čo to ideme riešiť, vieš. Můžu jenom promiň, že tě zastavu, já se omlouvám, že tě zastavu, nechci ti skákat do řeči, můžete jí dát jenom nahoru taky teďko, dajte jí nahoru tady, ať se nebude... Ne, ja tu šteknu nebudem mať na svojom okne, protože viem, jaká je. Ale ona nebude štěkat. Najprv sa vyjadrím ja a potom nech tu príde štekať. Tak jí potom ale dej taky na okno, ať jakoby víme, rozumíš, ať se tady nějak rozuzlí a ty vole, ať se tady jako nějakým způsobem normálně to vyříká, ať tady nejdou další týden nějaký zbytečný sračky kvůli nějakému duelu bez celému TikTokovýmu. Za ďalšie, počkaj. Ja len jednu vec. Adrinel, že ty si začala do debiliek a ja som ti potom povedala, že si piča. Ja, nie Adri. Ja. No. Takže nechoď do Adri. A dneska sme tu mali stream a prišli ľudia a povedali, že ty ju tam riešiš. Niekde na streame. Za ďalšie, ja som ju viac neriešila, ani nič vôbec. My tu máme stream o úplne inej osobe celý večer. Ona tu prišla, začala tu proste nadávať, začala tu skákať a toto, tak ja som jej povedala, ak má coiny za to, že si ich vyfajčila v Mercedese, alebo si ich poprosila od tátka, to je jej problém. Ale tak tohle, co se taky neříká, protože ona nic takového nedělá, jako. Aha, dobre, a mne môže povedať, no že ja mám... Počkaj, Nikol, ja mám 34 rokov, nie 15, jak ona. Ona mne bude 34... Tak nemá 15, 25. Aha, 25-ročná žena ide 34-ročnej žene rozprávať, že... Mne taky už tady, no. Že mám nejaké exekúcie a ona mne ide dať čo vyčítať, lebo ona tak kde niečo počula. Dobrý, ale hele, jako je jednu věc. Ale ona ma nebude urážať, chápeš, Nikol? Sorry, ale ja sa nenechám urážať. Ale tak exekuce dneska má, to není urážka, ne? Tak to není urážka exekuce, jestli máš exekuce, tak to přece není urážka, tyhle to má dneska každý druhej. Ale on... Ale tak co, tak, ale to ti přece nemůže urazit, ne? No. Nerozumím, halo? Ona píše v tých komentároch.
Dobrý, tak dobrý. Exekuce je jedna věc, hele, já nevím, jak to bylo celý, já se tady do toho nebudu mrdat nějak, jako nějak úplně, že bych... Halo, teď už, ty jsi nějaká sekla. Já nevím, já ti nerozumím, co je. Počkej. Streaming, že? Nevím, co to je, nerozumím. Hele, já jsem jenom chtěla říct jednu věc. Exekuce dneska má, vole, půlka celé České republiky. To by mě ani asi neurazilo, ale já prostě s tím jeden názor a že se nikdy v životě nemá nadávat do rodičů. Něco, že si vyfajčil, nebo že, vole, tady tohle, tamhle, myslím si, že tohle se prostě kurva nedělá, no. To jako, co se mi nelíbí. Já jsem to nebyla, ja som ale jej jako počkaj, prepač Nikola, ja som jej nenadávala, že fajčí svojho fotra, iba že si pýta peniažky, to je rozdiel. To je ale ona si nepýtá peňažky. No, jakoby to tak vůbec není, ti neznám. Ale ona ma pozná, že ona o mne rozpráva, čo ja robím, že ona tu nadáva v komentároch, ona to môže robiť. Ona môže o mne rozprávať, čo ja robím, že ona mi otrhne hlavu, že ja do piči mám si najprv zaplatiť exekúcie, až potom platiť coiny a posielať. Ona môže riešiť mňa, keď ona mňa nepozná, ale ja ju riešiť nemôžem. Nicole, sorry, ale toto je slovo proti slovu. A keď ona môže riešiť mňa bez toho, aby ma poznala a sypať tu komentáre jeden za druhým, bez toho, aby ma poznala, tak môžem ja povedať, čo ja chcem, bez toho, aby ja som ju poznala. Nicole, sorry, ja proti tebe nemám nič. Ja proti tebe nemám nič. Ja ťa obdivujem, sledujem ťa, chodím na tvoje streamy, proste si nádherná ženská, inteligentná, všetko. Ale toto, keď dakto príde bez dôvodu, aby mi nadával 2 dní a chodil po streamoch kade tade a v kúse nadával na moju osobu, čo mne chodia screenshoty, nahrávky a tak ďalej, bez toho, aby ja som tú osobu riešila, je vrchol. A keď ona príde na môj stream a začne mi tu nadávať, ona mi začala prvá nadávať v komentároch, prvá napísala, že som mrtka, prvá napísala, že som kurva, prvá napísala, že sa mám odjebať, tak ja nebudem ticho. Sorry, ale nebudem ticho. Má 25 rokov, ja mám 34. Mám doma 3 deti a či ja mám exekúcie, je piča do toho. Hele, je piča do toho. Hele, je asi jedno, kolik nám je, jo, mě je taky 3-4, už jsme starý píči, to je pravda, ale já si úplně jestli je 25 nebo jí není 25, já prostě je to moje kamarádka, to všichni víme, že jo, tak to prostě je a samozřejmě se mi nelíbí, když někdo jí to bude jako tady, když někdo bude nadávat tady, já nevím, Beru nebo někomu jinému, tak se taky přijde zastat a já prostě nevím, jak to začalo celý, ale jakoby budu věřit jí, jako jestli mi rozumíte, že prostě asi, já nevím, no, jestli vy jste tady řešili, že jste prohrál nějaký duel nebo tohle, já hlavně vůbec nechápu, proč se tady řeší nějaký pomrdaný nějaký duel, tady nějaký tiktokový svět, to úplně jedno. Nie, Nicole, začalo to, dobre, ja to uzavriem iba v tom, my sme to riešili v dobrom svetle, ona sa začala do nás obúvať a štekať do nás. Celý čas ide ona prvá do nás. Máme o tom screeny, máme o tom záznamy. Ona to začala, ona to vyvrcholila. Keď si ju zastáva, že to tvoja kamarátka, OK, ja ti to neberiem, ja proti tebe nič nemám. Ale ako náhle si ma ona zoberie do huby a príde na môj stream ma urážať, budem urážať aj ja ju. To je celé. Já jenom furt jakoby tápám, kde to vlastně začalo a proč to Začalo to preto, že som povedala, že prečo kurva riešime, kto vyhral, kto prehral, že či nie je jedno a ona povedala, za 2 sekundy by som si dobila na Universe a mám piči a môžem... jak to povedala, môžem jebať nejakú mrtku a jej Universe. Ona povedala sprostá debilka, alebo tak to napísala. Áno, sprostá debilka, alebo dačo také. Potom ja na margo toho som začala nadávať, pretože Adri, tak jak je Bebe tvoja kamoška Nikolka, tak Adri je moja najlepšia kamoška a ja si tiež nenechám, aby niekto, aj keď povedala debilka iba, to je jedno. Je to urážka, je to nadávka. Hej, ještě něco chcem povedať aj ja. Ale tak ona tady píše, a proč sem takhle nedáte ke mně, tak holky, vole, buďme normálně, ale počúvaj, Nikolka, vieš prečo ju tu nedám? Vieš, prečo ju tu nedám? Len z toho dôvodu ju tu nedám, lebo bola u Daniela, štekala 30 minút štekala totálne hovna, potom len nadávala, potom nadávala nám,
Preto ju tu nedám, lebo ja tu nebudem mať ďalších, je 1 hodin, ja tu nebudem mať ďalších 30 minút. Ale nikdo nadávat nebude, já jsem tady, nikdo nám nebude nadávat, dejte jí normálně, holky, poslouchejte mě, dejte jí normálně nahoru, vole, kdykoliv můžete nás obě dvě tady schodit do píči, obě dvě nás můžete zablokovat a dát nás do píči. Tak jí dejte nahoru a pojďme si teda říct, vole, normálně v klidu, co teda jak, ať se můžeme vyjádřit, můžete nás obě dvě tady zablokovat a dát nás s Bohem obou dvou. Nikolka, ešte môžem jednu vec ti povedať. Pozri sa sem, je tu 109 ľudí, 70 ľudí, tu je celý stream. Celý stream, je tu 70 ľudí. Pozri sa do komentárov. Pozri sa, čo píšu ľudia, ktorí tu boli celú dobu. Ale teďka neřešte a už keď ti komentáře, toto nestačí, ještě... tak potom nevím. Ale to mě jako komentáři můžou, víš co, mě komentáři vůbec nezajímají. Já nemám ani zapít jako ty poznámky, aby přišli tady lidi ode mě. Dobre, zoberte pojďte jí sem dát, ty vole, a můžeme to včal. Nech sa vyštěká a nech jdu preč. Počkajte. Dobre, ale proč ona nadává, halo, může mi někdo odpovědět, proč ta Bebe nadává všem, jako já ji třeba vůbec neznám, může mi tohle někdo vysvětlit? Halo? Bebe, buď v klidu, pojďme to jí říct normálně, buď v klidu, budeme v klidu, jo, normálně v klidu. Může mi na tohle to někdo odpovědět? Hele, protože to prosím vás, takže bylo to takhle, jo. V klidu. Ty vole, tak já jsem byla Počkej. Já jsem byla u Daniela, jo. A ona mě schodila z okýnka, šla nahoru a řekla, já by jsem to tam snajpla a já jsem tam napsala, ty debile, však si tam poslala 20 000 coinů. A oni mi tam hnedka začali nadávat, že jsem píča blonďatá a zablokovali mě. No a prečo si mi nadávala, že ty debile? A to ale tak jako nadávka debile a někomu říkat píčo blonďatá je hodně veliký rozdíl. Já jsem ti nepovedala píča blonďatá predtým. Poslouchej mě, když má píča blonďatá ti hovorím až teraz, moja zlatá. To si řekla předtím, poslouchej mě, neříkej mi milá zlatá. Budem ti hovoriť, jak chcem. Poslouchej mě, já mluvím. No a v klidu, holky, uklidníme se, dobrý, takže v klidu, jo, pojďme si to teda říct, tak já bych taky chtěla, jak to bylo. Tady nějakých pochcaných 20 000 coinů na velký duel. Poslouchej mě, 20 000 coinů si tady dobila. Měla si to tam snipnout, když jsi taková frajerka. Jo, a měla si to mít připravený a ne se tady potom vymlouvat, že já jsem nestihla dobít, já jsem nestihla tady to tamhle z toho. Já jsem nepovedala, že jsem nestihla dobít. Já jsem nepovedala, že som nestihla dobiť. Ešte aj Daniel vie, že Universe bol odoslaný, no TikTok ho vôbec nezobral, stiahlo mi coiny, ešte som odozvu písala na TikTok, že mi stiahli coiny a Universe vôbec neukázalo, ani nezapočítalo. Prosím tě, za prvý, ty si rozprával. Pak tady začni tady posílat tady nějaký píčoviny, jo. No a ty si najprv vyfajč kokoty a potom tu posielaj nejaké kokociny. Čo ty riešiš moje exekúcie? Čo ty riešiš moje exekúcie do piči? Hele, ja si myslím, že som mala 25 rokov, moja zlatá, ja som bola úplne inde a nepotrebovala som riešiť peniaze tak, jak riešiš ty. No problém, ale jak řeší? Já mám ve 24 letech svůj biznis, já mám tady 4 roky svýho frajera, já jsem za 4 roky viděla Počkej, já si myslím, že tady tohle je jakoby tady... Hele, dovolený, aby jsem kouřila tady čuráky. Já ne. A čo ty riešiš moje exekúcie? Čo riešiš moje exekúcie? Komu ty si chceš rovnat? Ale čo ty riešiš moje exekúcie? Tobě je 30 let a v životě se mi nemůžeš rovnat a mě je 24. Jasné. Nikdy v životě. Ale já si myslím jednu věc, jo, že úplně tohle je zbytečný, tyhle, proč si tady vole, proč se vůbec bavíte o nějakém soukromí, tyhle, kdo kouří nějaký kokoty, já si myslím, že to není jako to trošku trapný, vole. Aha, vidíš, Nikol, a jediné, čo spomenieš je, že rieši... Áno. Ale exekuce, a co to má dneska každý druhý a co to je? Ty vole, jako exekuce. No tak to vysvětlí tvoje kamarádke blonďavej. Počúvaj, ale máš nebo nemáš? Ale fajčiť kokoty tiež dokáže. Nemá nějaký tady jakoby, víš, jako že to není nic přece špatně, jestli má jenom exekuci nebo půjčku, nebo tohle, tamhle, to jako... Ale fajčiť kokoty nie je súkromná vec. Nikolka. Ale fajčiť kokoty, ale ona fajčiť kokoty, má tyhle 4 roky přítelku, ale toto, čo teraz ty rozprávaš, že tie exekúcie není nič, čo by nemala polka Slovenskej a Českej republiky. No to je pravda. Tak to vysvetlí Bebe, pretože dneska to tu bolo napísané x-krát od nej. A na čo to robí? Na čo príde na stream a hrotí pičoviny. Ale však ona tu prišla. Ale ty sa nestará do jej exekúcie. Ty nevieš, prečo má tie exekúcie, za koho ich spláca. Komu ty si tady začala říkať, že ja si beru tady peníze od táty nějaký? Běž do piči, vole, už stať, alebo máš šereš mi neríš. Ty nauč mluvit, ty tam mluvíš, jak by si měla čuráka. Běž do piče, ti hovorím. Dobrý, hele, uděláme to Běž do piči. Poslouchej, Bebe. Slyšíš mě?
Halo, slyšíš mě? Já si myslím, že bude nejlepší. Kde je? V piči, tam, kde má být. A proč si ji dali pryč, ale? Tak jako... Protože je jebnutá. Ale proč je jebnutá? Tak není jebnutá, každý jsme nějaký, proč by byla jebnutá? Tak prostě ty holky dobrý si tady nějakým způsobem nepohodli. Počúvaj, na tvoj stream príde niekto a rieši tvoje súkromné veci a nadáva ti? Nie, stopni sa. Nestopnem sa, lebo už mi žere nervy. Buď ticho teraz. Medzi nami vznikol konflikt, vyhrotila ho ona u nej vznikol. Nikol, je to tvoja kamarátka, ty nám to veriť nebudeš, budeš si obraňovať, takisto, jak si ma bude obraňovať Sima. No. Urobí Je to zbytočné, lebo sa nedovoláme pravdy, lebo každý sa bude dovolávať. Ona svojej, ja svojej, moji ľudia mojej, tvoji ľudia, či vlastne jej ľudia, jej pravdy. Nemá to zmysel. Blokníme sa navzájom, hotovo. No a bude to vyřešený a prostě jako nebudeme se tady bavit, vy se nebavte jako o Bebe, ona se nebude bavit o vás a nazdar a čau, vy si nějaké svoje tady a... Nikol, my sme sa ani nebavili o Bebe. Až kým neprišla tu a nezačala nadávať v komentároch, to je celé. Ona prišla tu, ja ti to, počúvaj, ja si dám tú namahu, ja ťa sledujem na Instagrame, jak skončí stream, prvý komentár, ktorý ona poslala, ja ti to aj pošlem, normálne screen, ktorý prvý komentár ona poslala, ja si dám tú namahu zajtra na Instagrame, na TikToku si ma blokni, nech si ma blokne ona, ja si bloknem vás, ale zajtra ráno ti ešte pošlem ten screen, aby si videla, kto začal dnešnú hádku. To je celé, čo chcem k tomu povedať. Skončila som k tejto téme, nebudem sa vyjadrovať. Počkej, hele, já vám něco, já to tady ukončím taky. Hele, já si jedu úplně jiný streamy, já tady žádný hroty nejedu, mě to je všechno uprdele, já si jedu úplně jiný content, je mi to upíči. Ale já jakoby ani jako nic nechci posílat, prostě hele, takhle, upřímně. Bebe je moje kamarádka, a nic ani vidět nechci. Já jsem sem přišla, protože jenom samozřejmě mi něco řekla, nelíbí se mi, když někdo mluví na jeho tátu, to je jasný, že kouří nějaký čuráky, protože ona žádný čuráky nekouří, jo, má 4 roky v přítele, to by se dotkla tady nějaká exekuce, OK, je to tak, vy se tady vyjeli do vlasu, dobrý. Já tady taky nemám už asi co řešit a vidí, že bych tady na vás začala na všechny křičet a nemám na to v 1 hodinu vůbec ani jako náladu, ani nic podobného. Skončíme to, Nikol, úplně diplomaticky a bylo mi cťou. Dobrý, no já jdu. Tak jo. No, tak a už to prostě asi ani vy v těch komentářích, už se na to vyserte, už buďte normální a neřešte to tady v těch komentářích, vole. Dajte Bebe do bloku. Taky vy, když máte šanci, ty vole, tady něco řešit, tak jste normálně jak vosa na bonbon, se přilepíte a úplně se nepustíte. Jedete do jednoho člověka a zuby nechte, vole. Hej, no dobré, pojďme. Dobrý, tak jo. Dobré. Okay. A zase vyhulte mě a v kuse vyhulte mě a to je akože člověk, zablokovali jste ju? Áno, už išla. Dobre, zablokujte aj Nikol. Stlmila na celé vysielanie. Nie, to zablokovať ju treba. Aj som ju zablokovala, aj som ju stlmila. Dobre, zablokovať treba. Toto akože si boha... Ale chápeš, ale počúvaj, Kubik. Takhle vznikají hroty, víš co, protože ona si prostě mele svojí a prostě... Ale prečo do piči ja mám takoho pripájať na ono, keď ten človek si aj tak toho človeka bude obraňovať a nebude nás počúvať, čo my rozprávame. Chápeš to? Jo. Celý čas sme jej tu vysvetľovali, jak to vzniklo a aj tak si išla svoje. Na čo do piči? Bloknite Nikol aj Bebe. Hneď, jak sa vám to dá. Ja som Bebe blokla. No a tým to končí. Tým to končí, lebo ja normálne dostanem infarkt do piči. Ty boha, normálne o 1 ráno budem riešiť Děkuju, Sofie.
Ja som Byla sa chcela som, dostať že... aj k slovu, ale ani to nešlo, pretože som nechcela Nie, spomenúť. ale to je zbytočné, Mima. Ale to je zbytočné, Mima, chápeš? To ona by si ju stále obraňovala. Ale shodou Zbytočně si náhod kazíte prostě večer. jsem byl na tom streamu, protože mi přišel, jak si byla u toho Daniela potom, vlastně po tom duelu, nebo neděli to bylo, nebo kdy to bylo. Hej, viem. No. A začal tam nadávat ona tobě, víš co, ty si neřekla vůbec nic prostě. No nie, ale vyhráva kto? Dobre, neriešte ju tu, absolútne ani v komentároch, nič. Neriešte vôbec tú piču. Ja sa vyjadrím poslednýkrát. Každý vie, kto bol u Daniela, kto začal tú hádku. Začala to ona, mám na to ľudí. To, že Nicole je zaslepená a verí tej 25-ročnej pičke, to je jej problém. Nejaký dôvod tam bude, vieme aký. A to, že Nicole išla to tu vehementne riešiť a vyriešila to tak, že aj tak sa jej zastala a my sme boli tie piče a kurence. Ty kokot, no tak. A Bebe jedno, čo urobila, sa rozplakala. Ale Bebe sa rozplakala a prišla ku nej na stream, je plačka, že ju takto... A ona to Nicole pozná sama po čase, víš čo. No však aj, ona na to príde. Dobre, ľudkovia, ja vás opúšťam, už je strašne veľa hodín, ja o 7 stávam. Áno, len ja idem tiež, lebo mám dosť dneska. Ty, Kero. Kero, Kero. Simi, haló. Už si sa ukľudnila? Je na balkóne, podľa mňa. Asi šla dát studenou sprchu. Nie, ona podľa mňa kúri jednu od druhej teraz, lebo je najebaná jak pes. Ne. Hej. Guľočka je najebaná teraz. Nie. Dobre, ľudkovia, tak vám prajem dobrú noc. Dobrú noc. Jo, Mimuška, dobrou. Do knedle polohrubá, alebo hrubá muka. Ale do jakých knedle? Do kysnutej? Keď do kysnutej, tak polohrubá jednoznačne. Jo, Jiříku, máš naprostou pravdu. Čau, Milošku. Bych ji placnul šestuje drzú hubu. Ale však ona každého... A Nicole bola ešte na okne a ona každému písala vyhulte mi v kuse. Akože to... A Nicole, nie, ona je sveta, ona je proste moja kamarátka. No tak ako, jebe ti. To nemá co asi řešit. 4-krát po seba napísala do komentárov. Uvidíte. Hej, a čo uvidíme, Šarkana? Do piči. Ale poserem sa normálne. Idem kakať bobky teraz. Lety. Simčus. Ona má baklažan. Neriešim, ja už mám piči, ja už mám dneska také hroty. Ja som sa vyjadrila na pána kurací hrudník. Vyriešila som tú slečnu. Nebudem sa k nej vyjadrovať, lebo som si bola, že nebudem. Ja už mám dosť, ja už som tak psychicky normálne dneska nechce sa mi. Fakt ne. Jo, Danieli, můžeš, klidně. A čo? Psala jsem ti. Mne, Sarinka? Niekto více do 5 minút. Môžeš mi poslať, keď chceš. Nie, žartujem. Čo si? Žartujem. Ježi, ja som robila včera kura po jordánsky s palacinkami. Jo, Martinko, ja ti púčem platovajec, ja ti ho dám. Sarinka, ja si to všetko pozriem po streame, ale dneska mám dosť fakt. Ja pred streamom som 3 hodiny riešila veci, o jakých sa vám ani vôbec nestívalo. A vlastne ešte si boha Simona, že my tu ešte stále máme 70 Simonko, ľudí. ja už na streamech nespím. Kero, ja viem presne, kto ti to písal. A bola to sekretárka.
Alebo nejaká podržtaška z druhej strany. Joj, Kero, bože, chuďatko. Daniel, keď mi schvália Provident, tak ti pošlem aj 10 univerzov, dobre? Došli mi cíkam. Tak si skoč na Belcínku. Na dedine nemáme benzín. Čau zmrté. Na dedine nemáme. No ešte tam niečo mám, ty kokos, ale pri tých nervoch to piči, neviem, či mi to bude. Ty mne, čuješ, nič ma nejedovalo na tom, len to, že proste rozprávame pravdu, celý čas je tu 15 ľudí, čo rozprávajú presne to isté, ale Nikol nakoniec povie, že nie, lebo ty si povedala, že si vyfajčila peniaze. Cer na to. Čo ti dziga? Joj, mámo, čo ti jebe? Bolí ma hlava z toho. Ani sa ti nedivím. Strašne ma bolí hlava, akože zajtrajší deň bude pre mňa mental breakdown. Kvalitný. Lebo mám dosť z toho, čo dneska mi všetko došlo, čo ti týka. Ale lidi sú strašne zlí. Tu Kubik ani nejde o to, ja riešim mesiac jednu kauzu, čo som sa dneska k nej vyjadrovala, možno si tu bol, neviem ani proste. Ale čo sa dialo celý deň, tak to je tláček, čuješ. To je tak každý máme nějaký starosti už, co, ale... Však, hej. Ach, to je jedno. Nie, proste potrebujem mať taký fakt nejakú psychickú očistu alebo dačo, lebo ono stačí třeba omezit ten TikTok, víš co. Ale já jsem tu minimálně a mám úplně... Kero, ty si bol koľko? Týždeň? S pani sekretárkou na dovolenke, však dobre bolo, ne? Joj. Si užil dovolenku, Kero? Fajne bolo? Joj, bože, ja nechcem byť sprostá. Strašne. Veru, prosím, môžeš ma zastaviť? Také vyjadrenie, ak sa ti chce ešte v skratke, ja som tu nebol. Kero, ja som dneska o 8. Už nechaj tak. Keď chceš vidieť, pozri si záznam na YouTube, Karma si ťa vezme a nepýtaj sa, prosím ťa. Janka Čapiková, mám ťa strašne rada, ale čau. No. Čo som chcela povedať? Veru, prosím, keď mám byť ticho, tak rýchlo ma stopni, lebo mám strašnú slinu rozprávať. Už dneska na to prdí. Každý, kto tu nebol, nech príde dneska o 8 ku kopačke. A všetko sa tam bude riešiť znova. Áno. Víš co, mě třeba na tom TikToku mrzí. Jo, víš co, seš tady jakoby furt, i tu kameru máš zaplou. Ty lidi za tebou chodí, jo. Prostě takhle, pak je vidíš v reálu i, jo. Pusinkujou tě, objímají tě, že jsi nejlepší, ty vole, že tohleto. A pak tě stejně podrazí, víš co. No však hej. Hej, ale viem, za ktorými ľuďmi môžem stať a za ktorými nie. A joj, bože. Ja už sa teším zajtra o 8 zajtra na YouTube u kopačky. Už dneska zlatíčko. Vlastne dneska. Áno, vlastne dneska. Áno, dovolenky bolo dobré. Počúvaj, Kero. Ani sa nedivím, že ti bolo dobre. No. A viac sa k tomu vyjadrovať nebudem.
že vlastne dneska o 8 u kopačky sa dozviete všetky veci. Dneska som vám povedala iba, kde pcháte svoje peniaze a či vám jebe na hlavy. A či vám chce jebať ďalej na hlavy. Lebo proste ako... Že by ja som podporovala takoho... Pozrite, tu prišla tá blondiavá slečna a mi vraví, že zaplatí exekúcie, platím ich kurva 9 rokov. A to je úplně jedno, to se Dobre, tam někomu svěřovat nemusíš. Nie, ale to je jedno, aj tak to zajtra zaznie na streame. 9 rokov si to platím, zajtra zaznie prečo a ako a všetko. Takto príde, sadne si na svoju mega super stoličku a nechá si to zaplatiť od ľudí. A presne to som dneska poukazovala na streame, že ľudia, vy mu platíte dlhy, vy mu platíte to, čo vy si platíte v bežnom živote. Vy na to driete každý deň. Driete na svoje zdravotné poistenie, sociálne poistenie, na svoje hypotéky, na životosprávu, na drogeriu, na oblečenie, na všetko. Driete na to 8, 12, 15 hodín. Chodíte do fabrik, chodíte do reštaurácií, chodíte všade. A potom večer prídete domov, alebo v noci, alebo ráno, lebo on vysiela furt. A vyjebete tam 200 €, čo je v prepočte nejakých 5000 českých korun, na ktoré vyrobíte kokot niekedy aj 2 dní. Príklad poviem iba. A nebo celý týden. No. Robíte na to proste, dajme tomu aj celý týždeň, vy mu to vyjebete a on sa vám potom vysmeje do ksichtu, že ľudia mi zaplatia dovolenku, idem za peniaze ľudí na dovolenku, idem hento tamto. Pred dovolenkou si kupoval robotický vysávač, to vám prišlo normálne? Že si urobil mega veľký nákup, že má furt aj z kafíčka a pičoviny, veľké nákupy si robíš. Čo to robí? Robí to za vašich peňazí. Vy driete ako kokoti, prídete na stream na 20, si to otvoríte medzi tým, jak usporiadáte deti, jak vám to všetko spí, jak sa porozprávate s manželom, s manželkou. Adrie. No? Jak píše Daniel. Vyprdni se na to, nemá to smysl. Myslím si, že všichni to ví. No, ale však ja som to dneska celý večer rozprávala. Ale je to pravda. A tak stejně to... No, hej. Kdyby ty lidi nechtěli, víš co, tak to prostě nedělají. Dělají to, protože chtějí. No. Prostě to... Cube, potom, čo sa dozvedia, už nebudú chceť veľmi. No, ja mám... Stejně to je... Daniel, zober si kolobežku, to budeš rýchlejšie. Ja už iba doplním jednu vec a už ideme spinkať. Pretože on nás nepotreboval. My sme potrebovali jeho. Ha. No, dobre, vypíname a ideme spinkať. Bude nejlepší. Joj, ešte vidíme sa potom. Ešte zafajčím. Ať vidíme zacuchá tá přehazovačka. Čo tiebe? Kubík, ne. A bacha, či ti tam nezamotá nohavice do řetězu. Keď sme rozdielni do menších komunít, dobre vieš, že vieme niektorí viac, niektorí menej. Kero. Tu sa stopni. Radšej si zapal. Tu sa stopni a už fakt to nerieš teraz. Príde vyjadrenie o 8. Áno, zajtra budete mať o 8 moje vyjadrenie aj všetko u kopačky na YouTube. Takže mi praskla sánka.
Normálne, že nás teraz sleduje aj Šopaholik Adel. To nie je Šopaholik, ale Adel, to je Jimmy. Čau! Debil. No kľud. Hermofrodit, som chcela povedať. Klinkačik. To je jemnejšie.